Takže čau lidi, já vám dneska tady uvedu do našeho takového toho příběhu, který jsme se sestrou vydali. Teď vám teda řeknu, jak kdo má hlas, předvedu vám. Takže jako prvního máme Koula. Čau, já jsem Koul a mám tátu, který je zpěvák a zpívá jako debil. Až je tu Lloyd. Čau lidi, můj táta je černoch. Moje máma je nějaká divná průzkumnice a voumá čajovnu. Ahojky, děcka, já jsem děda. Čau, můžeme si dneska zajít na party. A bude to určitě super. Jo, jinak byste viděli, jmenuji se Ivismer. Jay. Ahoj, já jsem Jay a já jsem strašpitel. Jinak teda ten hlas moc neumím napodobit, tak zkusím tak jako nějaký robotický. Ahoj, já jsem Zayn a umím spravovat třeba dům a umím nosit věci na pod 200 kilo. Bohužel holky vám nemůžu předvést, vzhledem k tomu, že tady máme jako ségru. Je vlastně soru, tu jsem zavolal taky já. Ahojky, no technika, já jsem mistr techniky, jmenuji se Sora a strašně mi jde technikovat. Takže mě dejte like a odběr, prosím, a určitě nám dejte nějaký komentář. Ahoj!